Přátelé, vítejte u další epizody Grand Restaurantu. No, Madul se vzpamatovává z posledních zranění. Momentálně leží tady na zemi a sleduje mráčky. Kdyby věděl, že je za ním králík, tak radši utíká. Vlčice mezi tím odpočívá. Našinec, aby toho nebylo málo, tak spravuje plot. No a Grgura, jak asi očekáváte, jde pro tekilu. Což mě popravdě možná trošku překvapilo. Nevím, proč jsem říkal, jak očekáváte. No, trošku doufám, že to dopadne lépe než s cizincem. Už minule jsme to tu řešili, takže asi tak. No, vypadá spokojeně. No, tož taky v tom nebudeme bránit. Tak jo. Jak jsme na tom jinak? Koukám, že Madul má postel, což je fajn. A co nám to tu spadlo? Bonbóny. Dobře, z vesmíru spadly bonbóny. Tím jako nechci říct, že bonbóny jsou na nic, ale bonbóny jsou na nic. Takže asi tak. No dobrá, dnes nás čeká další práce. V prvé řadě bych asi osvětlil bar. Máme sklo, máme i ocel, takže proč se do toho nepustit? Jedno světlo, druhé světlo. Tady asi bychom mohli udělat další světla. Tady. Tady jedno taky budeme potřebovat, to je docela bez debaty. Tak, i tady budou potřeba světla. Děláme jedno tady a jedno tady. Tak. Budeme sem teda muset zavést elektriku. To je bohužel nutnost. Zase. Ale myslím, že to půjde. Tak. Což taky znamená přidělat trošičku oceli. Jo. Kdo tady bydlí? Grgura, jasně. Tak jí rovnou dáme tuhle postel. A podíváme se, jaký zvíře se zase zbláznilo. Králíček. No, tak Madul na to už nepůjde. Pošleme Vlčici a Grguru, aby to vyřešili. Madul s Našincem zatím půjdou hasit. Tak. Dobrý. Králíček to dostal. Úplně na poslední chvíli. Jak to vypadá s ohněm? No. Oheň zdá se nebude náš největší problém v tuhle chvíli, protože přišel útok. Wow. Tak co to bude? 4. Ježišmarja. Pulzní pistole. Desert Eagle. Brokovnice. A puška. No. Tak to není něco, co by se mi úplně líbilo. V prvé řadě přesedláme na zbraně na dálku. To znamená, že Madul nebo Našinec si... Jo, vlastně ne, už jenom Našinec. Tak jo. Tak si máme tady pušku. A uvidíme, jak to půjde. Možná bychom přeci jen... Písek máme. Tak bychom mohli velmi rychle tady vybudovat nějaký palební postavení. Takhle v rohu hostince. No, i když. Nevím, jestli to bude úplně to nejlepší. Ale asi jo. Nebo spíš tady. Takhle. U východu. Tak. Aha. A tak. Tak jo. Našinče. Makej, Madule, makej. A Grgura s Vlčicí zatím snad uhasej oheň. Doufám, aspoň. Jo, Grgura hasí, Vlčice nehasí, ale tak v pohodě. Kluci, tohle je teď priorita. Grgura to v pohodě uhasí, nemusíte se bát. Našinče, sakra. Nehaš. No, dobrý. Madule, dostav to, Našinče, dostav to. Tohle prostě musíte, kluci, dodělat, aspoň tady tu část. Tak, Madule, najíš se potom. Jídlo je pro slabochy. To věděl už cizinec. A věřím, že to věděl i Ladul, respektive Ladula. Tak, dobrý. Aspoň máme pár pytlů s pískem. Zatím se všichni odpočinou a až to bude potřeba, tak prostě vyběhneme a budeme se tady bránit. A už je to tady. Tak jo, no netěším se jako. Tak, Madule, ty půjdeš sem. A někdo bude muset jít dozadu a to bude asi Vlčice. Vlčici dáme takhle sem. Nebo možná spíš takhle. A Madul má ten kul... No, necháme to takhle. To půjde. Jsem optimista. Koukám, že se rozdělujou, což pro nás není úplně nejhorší. Tady Kepler a. Tyjo, wow. Koukám, že chrycí palba z Madulova kulometu je dobrá. I když teda... Oh! Wow. Wow. No jo. Chlapec dostal salvu z kulometu a Vlčice mu rozstřelila nohu. No, Kepler asi nedopadne o moc líp. Oh, wow. No, jak se zdá, tak hoši na druhé straně naší základny slyšeli střelbu a velmi rychle utekli. Takže výborně. Máme léky, což je super, trošku jídla, což konec konců se nám taky hodí. Takže jo, já bych byl spokojen. Myslím, že si nemáme na co stěžovat. Hahaha. No, dobře. Trošku jsem to přehnal s hudebním doprovodem, ale myslím, že mi to odpustíte. Tak, mrtvoly jinak taháme zpravidla sem. Takže, Grguro, než půjdeš zase vařit, tak slítni tady piráty. Ať se pak už dají mrtvoly v pohodě odníst. Tohodle slítni taky. Věřím, že Grguru tohle hodně baví. Tohle se mi líbí. A i když ne. Kašlem na to. Má někdo z nás vojenskou minulost? No, Vlčice trošku, tak jí dáme tady tu vestu, to se k ní bude hodit. Vlčice bude naše policajtka. Se vším všudy. No, se vším všudy a s něčím navíc, protože jako přiznejme si, že policajti většinou nenosejí odstřelovací pušky jen tak. Ale tak jako přeci jen Vlčice je spíš šerif než nějaká normální městská policajtka. Takže důvody bychom tu měli. Tak jo, cizinče. Radši chvíli oceluj. Ocel potřebujeme. Jinak ano, neřekl jsem oceluj se, ale oceluj. Oh. A koukám, že se nám málem odboukla jedna pojistka. Ale dobře, že jsme je měli, jinak bychom taky mohli čelit velkému požáru. Tak. Koukám, že Madul maká. Kde je Našinec? Našinec si šel pro tekilu. V pohodě. Tak je rovnou odnes, kámo. Bude to trošku jednodušší. Kde máme Vlčici? Vlčice odpočívá. No tak to asi konec konců i může. Králíčku, jestli nám sežereš jednu věc, tak tě zabiju. To je jenom, abys věděl. I když seš náš. I když seš náš mazlíček. Tak, Madule, mohl bys to tady opravit, prosím tě, nejdřív. To považuji za docela zásadní věc. Bezvadný. Tak, jo. Yes. Hele, Vlčice odnáší mrtvolu, super. To je velmi pozitivní. No a přináší nějaký kožešiny. Což konec konců je taky fajn, protože až to půjde, taky prodáme. Nicméně, kladu si jednu otázku. Vyzkoumali jsme tu komunikaci, takže si myslím, že můžeme obchodovat už i s loděma. Jenže si nejsem úplně jistý, kde je tady komunikační kód tady. No a máme na ní vlastně všechno. No tak fajn, kromě oceli, ale ocel prostě budeme mít velmi rychle, že jo? A když jsme v tom, tak bychom taky mohli tady naši vědeckou laboratoř trošičku vylepšit. A to aspoň tím, že tam dáme nějakou sedačku. A to úplně asi ne. Aspoň tuhle. Tak. Nicméně... Cože? Jde nás lovit nosorožec. Tak jako tahle planeta je divná, to asi už jsme si všichni zvykli. Ale tohle je teda dost nový level. Tak, Madul půjde sem. Grgura půjde sem. Vlčice sem a Našinec sem, jo. Snad ho sejmem. Tak. Grguro, pospěš si a tenhle strom pak pokácíme, páč se mi tady fakt nelíbí. Tak co? Wow, první výstřel, no, to bylo rychlý. To bylo velmi rychlý. Tak jo. Jdem trošku blíž, ať tady neplejt vajíčka. Co tu dělají vajíčka? Že by tady někde žila slepice a já ji neviděl. No je to možný, je to dokonce pravděpodobný. Tak. No a myslím, že můžeme tady chudáka dorazit. Hotovo. A teď si vemte, co z toho bude masa. Tak, všichni se nasvačej. Tady u mrtvýho nosorožce. Stejně nosorožec, to je v podstatě jednorožec, co zrovna nebyl v práci. No a našeho jednorožce jde právě Grgura Say Oumou. Ten oheň mě vadí. A to všechno dělá ta pitomá mechanoidní věc. Což je dost hrozný. Tak kolik máme masa z toho? Jako dost. Nemusíme díky tomu na lov. A myslím, že z té kůže uděláme někomu něco, ještě nevím co. Hele, svítíme. Oj. Wow. Řeknu vám, hostinec se pomalu, ale jistě vrací ke své slávě. Dokonce máme i ty léky, na který máme pořád sklad, akorát, že je tam nikdo teda nevzal, ale to nevadí. Co to rozkuchala? Kuře, no tak někde tady kuře bylo. Bejvávalo. A obchodník. Bezva, to se nám z rovinka docela hodí. Takže nášo, až vstaneš, vstaň teď, tak uděláš ocel, ať můžeme obchodovat i s loděma. Páč, to bude hodně fajn. A obchodníka, říkali jsme, že nejlíp mluví Grgura, že jo? Ta má společenskost 6. Co Vlčice, ta je nová a má 7, takže je to jasný. Naše šerifka jde jednat. Uvidíme, co vyobchodujeme. Oj, zbraně a zbroje. Pozor. Nemáme na nic. Ale máme na léky. A upřímně řečeno, léky teď asi potřebujeme úplně nejvíc, takže no stres. Aha, přesně na 9 léků, což je výborný. Tak, rovnou ty léky prosím tě odnes, Vlčice. A když jsme u toho, tak jako my toho stříbra máme ve finále o dost víc. A myslím si, že bychom ho měli nanosit a ještě nějaký léky přikoupit. A když říkám, že máme stříbra o dost víc, tak pěkně kecám. Nemáme ho o dost víc, máme o trošku víc. Tak. Ale i troška se ve finále vyplatí. No dobrá. A už jsou pryč. No nic, ale tak nanošený stříbro, to jako bych řekl, že není nic, co by nám nějakým způsobem mohlo uškodit. Tak. To světlo je sice na jednu stranu fajn, ale na druhou stranu je strašně vidět ten hrozný bordel. Aha, kdo jde stavět? Konzoli, Madul. No, víceméně Madul. Hele, Vlčice, prosím tě, odnes všechnu tu ocel do skladu, protože je víš jak. Lepší, než tam pro ní furt běhat. Kde máme Našince? Našinci, ty nespí. Dělej ocel, prosím tě, už ji potřebujeme jenom trošičku. Malinko. Úplně neznatelně. Sakra Madul. A odkud bere tu ocel zase? Jo, on si tam pro ní vlastně šel. Jo, dobrý. Tak jo, to dává smysl. No a už to dodělej. Jo, ještě potřebujeme alumínium a pak sklo. A skla máme díky bohu dost ve skladu. To tady zbylo ještě od dob hostince. No podívejte se na to. Za chvíli budeme jednat s obchodními loděmi na orbitě. A když říkám za chvíli, tak myslím hned. Tak, poslyš, Vlčice. Až se vyspíš, tak se koukneme, jestli tady někdo je zrovna. Jo, máme tady jednu loď. I když já nevím, Expedition Post P, nevím, co to je. To asi nebude loď. Ale zkusíme to. Aspoň někomu zavoláme, proč ne? Jo, to jsou... Aha, ty nás napadli jednou. Tak nic. Tak s těma se asi úplně kamarádit nebudem. Tak jo. No dobrá, místo toho bychom mohli rozšířit naši osevnou plochu. A to velmi jednoduše. A takto. Tak, super. zrovna prší. Koukám, že masa máme spoustu. V mrazáku je docela dobrá teplota. V rámci možností teda. Mohlo by to být lepší. Asi bych tam měl udělat dvojitý dveře, aspoň zvenku. Aspoň tak jako, aby se neřeklo. Kašlu na to. No, možná radši nekašlu. Až se sem pak nevejdou věci. Přiděláme jeden mrazák. To bude sice dražší a... pane bože, někdo tady přežil. Pád z orbity. Tak jo. Tak, Madule, víš, co máš dělat. Zachraní. A pod pojmem zachraní myslím, udělej to jako s vlčicí. Zajmi, vyvolej v ní stockholmský syndrom a potom ve správný čas ji naber k nám. Tak, Madule. Ty ji léčíš. Ty, Madule, který umíš velmi dobře léčit. Dobře, to byl maličko fail, ale to se stává i v lepších rodinách, takže mi to určitě odpustíte a uděláme tady světlo, protože přeci jen vězni, aby se k nám rychleji přidali, tak se u nás musí cítit lépe. Proč tady nepěstujeme dýně? No nevím, proč nepěstujeme dýně. Zkusíme tam zasadit něco jiného, třeba kukuřici. Uvidíme, jak to půjde. No a na orbitě je každopádně loď, takže jdeme rychle obchodovat. Ježišmarja. Loď. Fialový mrož. Tak jo. No. Uran. Asi no, prodáme ho, ale jenom proto, že budeme určitě potřebovat prachy. Ne, nakoupíme, prodáme. Tak. No, tady léky nebudeme kupovat, jsou dost drahý, takže to v žádném případě. Jako a mezi náma teda moc toho nemají. Nebo, tak takhle, mají toho spoustu, ale asi nemají nic, co bychom úplně v tuhle chvíli využili. Ale jo, mají trošku přírodní medicíny. Tu my si sice sami vyrobíme časem, ale v tuhle chvíli si myslím, že bude dobrý mít alespoň maličký zásoby. A mají mramor. No tak jo. Tak mramor si nakoupíme, aby jsme ho nemuseli vyrábět, až budeme něco přistavovat. To nám ušetří hodně času. A je to. Tak tu medicínu ale velmi rychle do skladu, páč ta se časem bude kazit. Což mi taky připomíná, že ve skladu pro medicínu musíme mít mrazák. Na to jsem jako nezapomněl, ale předtím nebyl často řešit. Nevím, jestli stačí malej, nebo dáme střední, no. Přemýšlím. Jako skoro by možná stačil i malej. Zkusíme malej. Jen tak pokusně. Tak, potřebujeme mnohem víc oceli. Takže Našinče, makej. Pokud můžeš. No, možná nepotřebujeme zase o tolik víc oceli. Jo, kukuřice už pěstujeme, to je bezvadné. Ale máme i trochu rejže. Tak jo, výborně. Tuhle část plotu můžeme klidně zbourat. A rejži by ale někdo měl odníst dovnitř, aspoň tak jako nějak z principu. Tak, co se týče salátu, tak ano, děláme do 6 kusů. A uvidíme, jak dál. Ty jo, kdo by řekl, že sem dorazí Pattonka? No teda. Jinak, kdybyste chtěli pojmenovat, tak dejte vědět v komentářích samozřejmě, jako vždycky. Tahle slečna, to je Pattonka, ta už má jasno, ale další člověk třeba může být pojmenován právě po vás. Stačí, když si řeknete. Tak, co nám tady spadlo? Wow, tabák. No výborně, ještě kdybychom ho uměli válet, ale nevadí. Myslím, že Pattonka na svých ženských stehnech nám brzo začne válet doutníky tímhle tempem, což bude super. A jahody, Madulo, odnes to. Ať to tady nezůstává, pro boha. Madule, odnes to všechno. Jo, tam taky budeme muset přidat mrazák, to už je dost jasný. I tady dáme teplotu na -9, to by snad mohlo stačit. A Madule vím, že spíš a je mi to úplně jedno. Jo, tady bychom neměli skladovat léky. To je poměrně zásadní věc. Jo, medicína, no. Tak. Madule, odnes to a Našinče, odnes to. Yes, no tady je krásný počasí, tady je krásný klima, krásná teplota přímo ve skladu. Tak jo. Možná bychom tady ve skladu mohli na tu medicínu udělat nějaký skříně. Určitě to někde bude, ale zatím na to nemáme věci, tak nevadí. Netřeba to asi hrotit. Yes. Jo, dobrý. Takže druhá, no já nevím tady s tím mrazákem, ono je to možná i zbytečný dělat druhej. Sice ta teplota občas vyroste, no ale až bude léto, jo, uděláme druhej. Ach jo. Omlouvám se vám za ten slovní průjem, jak jsem tady řešil otázku mrazáku, ale bylo potřeba to vyřešit. Tak. Co se nám Takže veverka se zbláznila, porvala se tady s člověkem a následně, aby toho nebylo málo, tak odešla umřít. Dobře. Grguro, zachraň ho. A tentokrát říkám vážně, zachráň ho! Pane bože, zabij. Jo, Našinec mohl něco tady... Dobrý. Hotovo. Doraší vlčice. Super. Ještě jednu ránu. Ještě jednu. To už je možná přehnaný. Teď už si s ní ale jenom hraje. Dobrý, tak. No fajn. Takže Grgura jde zachránit našeho hosta. Skutečně zachránit, nejde z něj udělat nedobrovolného návštěvníka, jako tady z Pattonky. No a tím končíme dnešní epizodu. Přátelé, s Bohem!